Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete nainstalovat Windows na MacBook. Konkrétně si to ukážeme pomocí virtualizace. U MacBooků, které mají čip M1, nemůžete nainstalovat Windows nativně, ale pokud chcete nainstalovat Windows, tak musíte právě přes nějakou virtualizaci. Můžete například využít Parallels a na stránkách parallels.com stačí kliknout na stažení bezplatné verze, následně tady vyplníte vaši e-mailovou adresu a následně kliknete na stáhnout. Následně provedete jednoduchou instalaci, v dalším kroku povolíte oprávnění a poté klikněte na stáhnout Windows. Následně sám začne stavovat Windows, trvá to zhruba nějakou půl hodinu, no a když se instalace dokončí, tak následně si tady vytvoříte nový účet, přijmete podmínky, no a následně se vám odemkne Windows. No a budete moci na MacBooku využívat Windows.